Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu našeho zpravodajského pořadu Geopolitan a přejdeme hned k přehledu dnešních zpráv. AfD dnes v německém Bundestagu řeší zemědělský dovoz z Ukrajiny. Poslanci se mimo jiné ptají. Přispěla spolková vláda kromě 1 miliardy eur od Evropské komise finančně na rozšíření takzvaných solidárních koridorů na Ukrajinu pro přepravu zejména obilí? A pokud ano, jak konkrétně? Dala spolková vláda k dispozici finanční prostředky na rozšíření nákladních dopravních koridorů a kapacit terminálu pro zemědělskou dopravu? Nebo podobně? A pokud ano, a na co konkrétně? Jak se staví spolková vláda k tvrzení spolkového ministra výživy a zemědělství Cema Özdemira, že ruský prezident Putin by mohl ve válce na Ukrajině použít hlad jako zbraň, zejména s ohledem na skutečnost, že ruský prezident prohlásil na začátku afrického summitu v Petrohradě, že Rusko je schopno nahradit dodávky obilí z Ukrajiny a slíbil, že poskytne Burkině Faso, Zimbabwe, Mali, Somálsku, Středoafrické republice a Eritreji obilí ve výši 25 tisíc až 50 tisíc tun obilí. Takže to byla krátká zpráva na začátek a jdeme hned na další zprávu. Bidenova administrativa odmítá blízkovýchodní příměří. Spojené státy a další anglosaské země odmítají výzvy k příměří v blízkovýchodním konfliktu. Dokonce i kanadská vláda, která je jinak označována za umírněnou, se staví na stranu Bidena. Počet hlášených úmrtí na všech stranách zapojených do současného konfliktu na Blízkém východě každým dnem dramaticky narůstá. Izrael utrpěl zhruba 1200 mrtvých, z nichž někteří byli podle izraelských bezpečnostních orgánů při teroristickém útoku Hamásu tak znetvoření, že dosud nebyli identifikováni. Podle nepotvrzených informací bylo na jihu Libanonu zabito téměř 100 teroristů z Hizbaly na západním břehu Jordánu. Rovněž podle nepotvrzených informací údajně přišlo o život kolem 90 militantů z řad Palestinců. V pásmu Gazy dochází k velkým ztrátám na životech. Přesné číslo není známo. Hamás každý den zveřejňuje nová děsivá čísla. Moudře chtít použít tyto údaje pro propagandistické účely. Tato čísla nejsou bez dopadu na některé hlavy států nebo institucí. Jordánská královna Rania vyzvala takzvané mezinárodní společenství, aby vyzvalo k okamžitému příměří uprostřed probíhající humanitární katastrofy. Zdá se, že v tomto ohledu změkčuje i OSN. Bidenova administrativa však v současnosti nevěří, že je příměří vhodné a jejich postoj překvapivě získává podporu od kanadského liberálního severního souseda, který je jinak popisován jako umírněný. Cituji, neočekávám, že teroristická organizace bude respektovat mezinárodní právo nebo požadovat příměří, jak říká kanadský ministr obrany Bill Blair pro BBC News. Upřímně řečeno, Hamás musí být odstraněn jako hrozba nejen pro Izrael, ale pro svět. Pro BBC dále uvedl Bill Blair. Bývalý německý kancléř Schröder zaujal výrokem, který lze vyložit tak, že USA torpédovaly mírová jednání mezi Ruskem a Ukrajinou. Bývalý německý kancléř Gerhard Schröder v rozhovoru řekl, že Bílý dům ve Washingtonu nedovolil Zelenskému souhlasit s kompromisy, které Rusko požaduje, aby ukončilo svou vojenskou ofenzívu již v březnu 2022.
Kvůli zákazu z Washingtonu se z mírových jednání z velké části stalo divadlo, řekl Schröder, který byl jednání sám přítomen. V rozhovoru zveřejněném v pátek v Berliner Zeitung Schrödl řekl, že byl požádán, aby pomohl zprostředkovat mírová jednání mezi ukrajinskými a ruskými představiteli v Istanbulu, a to v březnu v roce 2022. Řekl, že ačkoliv zástupci Zelenského byli otevřeni ústupkům v tak důležitých otázkách, jako je nevstoupení do NATO, Ukrajinci nesouhlasili s mírem, protože jim to nebylo umožněno. Nejprve se museli zeptat Američanů. Schröder tím potvrzuje prohlášení ruských představitelů, kteří opakovaně tvrdili, že Spojené státy a další západní země vyvíjejí tlak na Zelenského vládu, aby odmítla souhlasit s mírovým řešením. Můj dojem, nic se nemohlo stát, protože ovšem ostatním se rozhodlo ve Washingtonu, říká Schröder v rozhovoru. Bývalý kancléř označil strategii Washingtonu za fatální a prohlásil, že povede k užším vazbám mezi Ruskem a Čínou. Američané věří, že mohou potlačit Rusy, říká Schröder. Nyní je to ale tak, že dva hráči, Čína a Rusko, kteří narážejí na odpor USA, spojují své síly. Američané věří, že jsou dostatečně silní, aby udrželi obě strany pod kontrolou. Podle mého skromného názoru je to chyba. Jen se podívejte, jak je nyní americká strana vyčerpaná. Podívejte se na chaos v kongresu. Spojenci Washingtonu v západní Evropě selhali ve využití příležitosti k prosazení míru v březnu 2022, řekl dále v rozhovoru Schröder. V té době, dodal, byl Zelenský připraven ke kompromisu ohledně Krymu a odtržených oblastí Donbasu. Od té doby byly zabity stovky tisíc vojáků, protože západní vojenská pomoc prodlužovala konflikt. Putin začátkem tohoto měsíce odhadl, že samotná ukrajinská strana ztratila přes 90 tisíc vojáků v neúspěšné protiofenzívě, která začala v červnu, zatímco Rusko o svých vlastních ztrátách mlčelo. Dodávky zbraní nejsou trvalým řešením, ale nikdo o tom nechce diskutovat, říká Schröder. Všichni jsou zavřeni ve svých zákopech. Ale kolik lidí ještě musí zemřít? Je to trochu jako na Blízkém východě. Kdo jsou oběti na jedné a na druhé straně? Chudáci, kteří přišli o své děti. Schröder věří, že francouzský prezident Emmanuel Macron a německý kancléř Olaf Scholz mohou oživit mírová jednání ve východní Evropě. Scholz a Macron by ve skutečnosti měli podporovat mírový proces na Ukrajině, protože to není jen americká, ale především evropská záležitost. Proč Scholz a Macron nespojili dodávky zbraní s nabídkou k rozhovorům? Macron a Scholz jsou jediní, kdo může s Putinem mluvit, dodává v rozhovoru Schröder. Zástupci německé vlády by prý rádi zahájili jednání o urovnání konfliktu na Ukrajině. Zatím jsou údajně připraveni o této otázce diskutovat pouze neveřejně. Informoval o tom list The New York Times s odvoláním na vedoucího kanceláře Evropské rady pro zahraniční vztahy v Berlíně Jana Pullerina. Podle ní v německé vládě, jak publikace poukazuje, chtějí řešení založená na vyjednávání a diskutují o tom, jak by Rusko mohlo usednout k jednacímu stolu. Nicméně němečtí představitelé tuto otázku nastolují pouze v soukromí a pouze s důvěryhodnými specialisty z think tanků. V Berlíně a Washingtonu, jak se expert domnívá, chtějí, aby se nepřátelství netáhlo do nekonečna, protože politická vůle k neomezené vojenské a finanční podpoře Ukrajině již začíná mizet. A jdeme hned na další zprávu. Berlín povoluje pouze menší byty pro jednotlivce. Zdá se, že přichází přídělový systém bydlení, jaký je znám z dob NDR.
Vypadá to, že obytná plocha má být nyní vlastně na příděl ve státních bytových společnostech. Lidé aktuálně bez partnerského svazku by měli mít možnost využívat méně životního prostoru nebo platit masivně více. Po mnoha cestách tam a zpět je teď konec. Berlín chce přidělit životní prostor. Je totiž třeba věnovat pozornost počtu obyvatel. To znamená, že životní prostor pro nezadané by měl být dražší, jak informuje německý mainstreamový deník Focus Online. Svobodní lidé by se měli při přidělování větších bytů zkrátka držet zpátky. Dosud však není přesně definováno, na kolik metrů čtverečních obytné plochy má nárok jednotlivec. Dřívější návrh uváděl, že tzv. Singles by si mohli pronajmout pouze jednopokojové byty. Státní bytové společnosti mají v Berlíně kolem 300 000 bytů a proto mají velký vliv na trh s byty. To bylo roky pod velkým tlakem. Zatímco před 10 lety bylo v Berlíně dostatek životního prostoru a bylo bydlení relativně levné, situace se kvůli masivní imigraci výrazně zhoršila. Jens Stoltenberg chce v listopadu Švédsko do NATO. Šéf NATO Jens Stoltenberg chce příští měsíc nechat Švédsko vtáhnout do vojenské aliance. Je si jistý, že na schůzi 28. a 29. listopadu se Turecko a Maďarsko vzdají svého odporu. V jednom ze současných četných nekonečných příběhů má podle přání šéfa vojenské aliance Jense Stoltenberga příští měsíc skončit ten, který se zabývá vstupem Švédska do NATO. Stoltenberg si je jistý, že Turecko a Maďarsko, které obě dosud odmítali dát požadovaný souhlas se vstupem Švédska do NATO, se do konce příštího měsíce vzdají svého odporu. Poté na schůzce ministrů zahraničí ve dnech 28. a 29. listopadu se Švédsko má stát 32. členem NATO. Po několika pokusech se zdá, že NATO konečně ovládlo zrádného autokrata Bosporu Erdogana. Není známo, které z jeho četných požadavků byly nyní splněny. Jisté je jen to, že v současné době svěřil hlasování o přistoupení Švédska do rukou svých poslanců. Sám už svým podpisem a předáním parlamentu dal nepřímo jakési doporučení, aby přihlášku přijal. Výrazně odlišná je situace v Maďarsku a kolem premiéra Orbána. Odtud stále neexistuje přímé vysvětlení předpokladu vstupu souhlasu se vstupem Švédska do NATO. Asi před 2 týdny Viktor Orbán jednoduše prohlásil, že jeho země nechce být poslední, kdo bude vzdorovat přijetí Švédska do NATO. Kvůli těmto slovům Stoltenberg pravděpodobně předpokládá, že Maďarsko a jeho parlament budou o žádosti brzy hlasovat a dát na ni kladnou odpověď. Maďarský parlament však dosud nebyl svolán k odpovídajícímu hlasování. Zajímavé predikce o tom, která strana zvítězí ve švýcarských parlamentních volbách. Kampaň SVP se zaměřila na její známé téma – boj proti masové imigraci a obavu, že počet obyvatel Švýcarska dosáhne hranice 10 milionů. Jejich reklama na sociálních sítích New Normal se zaměřila na kriminální případy týkající se cizinců. Když se sčítali hlasy pro švýcarské parlamentní volby, bylo jasné, že pravicoví populisté mají blízko k vítězství ve volbách. Předvolební kampaň vedoucí k tomuto okamžiku byla poznamenána vehementní rétorikou proti masové migraci a odhodláním bojovat proti tomu, co někteří nazývali šílenství, jak uvádí Newsmax. Volební místnosti se zavřely ve 12 hodin po 4-týdenním období, ve kterém většina švýcarských voličů odevzdala svůj hlas. Melanie Salamin,
Volička v Bernu vyjádřila důležitost voleb slovy. Toto je naše šance a pak si nemůžeme stěžovat, nemůžeme fňukat. Budeme požádáni o náš názor a budeme stát. V této bohaté evropské zemi s 8,8 miliony obyvatel bylo zvoleno všech 200 křesel v dolní komoře Národní rady a všech 46 křesel v Radě států. První projekce výsledků obsahující pouze procenta byla očekávána kolem 16. hodiny. Projekce sedadel by měla následovat o 2 hodiny později. Navzdory možnosti hlasování poštou se někteří Švýcaři rozhodli odevzdat svůj hlas osobně. Muriel Meister, která odevzdala svůj hlas ve své volební místnosti v Bernu, vysvětlila své rozhodnutí takto. Řekla jsem si, že je to dobrý příklad pro děti a že je to hmatatelnější, než poslat obálku poštou. V Radě států, která zastupuje švýcarské kantony, krajině obvykle dominuje středopravá strana Die Mitte a pravicová FDP Die Liberalen. Volby, které se konají podle většinového principu, jen zřídka vedou k významným změnám v Radě států. Pravicová švýcarská lidová strana SVP si pravděpodobně udrží pozici dominantní politické síly v Národní radě, která je volena poměrným zastoupením. Zelení naopak podle průzkumu ztratí na sociální demokraty. Kampaň SVP se zaměřila na její dobře známé téma boj proti masové imigraci a obavy, že počet obyvatel Švýcarska dosáhne 10 milionů. Jejich reklama na sociálních sítích Nový normál se zaměřil na kriminální případy týkající se cizinců a zobrazuje svět násilí a zločinu. Kromě toho SVP vedla válku proti kultuře mazání a tomu, co popsala jako genderový teror a šílenství. Strana, která je ostře proti Evropské unii, důrazně hájí vojenskou neutralitu Švýcarska a vyjadřuje obavy, že Bern kvůli konfliktu na Ukrajině rozšířil sankce Evropské unie proti Rusku. Ve volbách do Národní rady od roku 1999 se SVP vždy ukázala jako vedoucí strana, i když s různou mírou podpory. Líder SVP Marko Čiesa přiznal, že jejich podíl ve volbách před 4 lety klesl. Cituji, je pravda, že před 4 lety jsme měli pokles hlasů, ale stále jsme první stranou. Chceme získat zpět 100 000 voličů, abychom se přiblížili 30%, což se žádné švýcarské straně v systému poměrného zastoupení nikdy nepodařilo. Navzdory statusu Švýcarska jako jedné z nejbohatších zemí světa mají v myslích voličů přednost obavy z rostoucích životních nákladů a inflace před změnou klimatu. Sociální demokraté doufají, že získají podporu prosazením odvodů na zdravotní pojištění podle příjmu a dalších souvisejících reforem. Volební účast ve všeobecných volbách se však obvykle pohybuje kolem 45%. Což naznačuje, že mnoho voličů nemusí přijít. 246 nově zvolených poslanců zvolí 7 členů vlády 13. prosince. Vláda Spolkové rady obvykle rozhoduje konsenzem a v rozdělení křesel mezi 4 hlavní strany se neočekávají žádné zásadní změny. A nyní se ze Švýcarska podíváme do Maďarska, protože maďarský premiér Viktor Orbán říká, že Evropská unie je špatná parodie na Sovětský svaz. Evropská unie je špatnou parodií na bývalý Sovětský svaz a navzdory pokusům Bruselu ovládnout Maďarsko, země odmítne tančit podle melodie bruselských byrokratů. Viktor Orbán v pondělí zopakoval, že on a jeho vláda se v projevu k výročí maďarského povstání proti Sovětskému svazu v roce 1956 bude i nadále stavět
liberální elitě Evropské unie. Poznamenal, že útlak v Bruselu bledne ve srovnání s komunistickým útlakem, ale k tomu dodal, dnes se objevují věci, které nám připomínají sovětskou éru. Ano, historie se skutečně opakuje. Orbán nadále pokračoval. To, co bylo kdysi tragédií, je dnes přinejlepším komedií. Naštěstí Brusel není Moskva. Moskva byla tragédie. Brusel je jen špatná současná parodie. Premiér slíbil, že jeho vláda bude i nadále vzdorovat liberální byrokratické vládě, přestože ji brzdí takzvané liberální demokracie, kterou se Evropská unie snaží Maďarsku vnutit. Museli jsme tančit na melodii Moskvy. Brusel také hraje na flétnu, ale tancujeme, jak chceme. A když nechceme, tak prostě netancujeme. Viktor Orbán napsal začátkem října poutavý příspěvek, aby upozornil na kontrolu médií ze strany Evropské unie. Brusel nám před očima vytváří orwellovský svět. Nakupují a dodávají zbraně prostřednictvím European Peace Facility. Chtějí ovládat média prostřednictvím Media Freedom Act. Nebojovali jsme s komunisty, aby skončili v roce 1984. Vypnutí jaderné energie stojí více životů než takzvaná pandemie korony. Podle výpočtu britského listu Economist vzrostla týdenní úmrtnost v Evropě v nejdražších měsících s elektřinou minulé zimy výrazněji než v důsledku takzvané pandemie COVID-19. Loni v zimě ceny elektřiny v Evropě prudce vzrostly, když zejména berlínská spolková vláda byla nucena dovážet velké množství energie po zcela nesmyslném odstavení své jaderné elektrárny v rámci takzvaného zeleného přechodu. Nyní Economist zkoumal úmrtnost v 28 evropských zemích a mezi listopadem 2022 a únorem 2023 zjistil nadúmrtnost celkem 149 tisíc lidí, což odpovídá nárůstu úmrtnosti o šokujících 7,8%. The Economist odhaluje, že kvůli prudce rostoucím nákladům na energii zemřelo 68 tisíc lidí. Země s největším počtem úmrtí také obecně zaznamenaly největší nárůst nákladů na energii. To umožnilo The Economist porovnat nadměrnou úmrtnost v jednotlivých zemích a vypočítat hrubou míru toho, kolik lidí zemřelo na vysoké náklady energií a kolik lidí zemřelo z jiných příčin. V meziročním srovnání vzrostly ceny elektřiny a plynu loni v zimě o 69% oproti zimě předchozího roku a o neuvěřitelných 149% oproti zimě předchozí. Toto jsou srovnávací hodnoty pro 28 zkoumaných evropských zemí. To znamená, že nárůsty cen v Německu jsou samozřejmě výrazně vyšší. Občané země jsou však spolkovou vládou zcela ponecháni na holičkách, když dojde na otázku, jak mají pokrýt náklady na energie. No a spolková německá vláda daruje Zelenskému dalších 200 milionů eur. Ukrajině opět zvoní a cinkají pokladny. Spolková vláda Německa jí dala dalších 200 milionů eur z peněz německých daňových poplatníků, tentokrát na takzvanou rekonstrukci. Za tímto účelem již současný dar od německých daňových poplatníků odklonil Zelenskému přes 1 miliardu eur. Německá spolková vláda
Zelenského finančně tlumí, vycpává ho až po uši spoustou peněz, které se nejprve vezmou z peněženek daňových poplatníků v této zemi, kteří byli vyždímáni na hranici limitu a pak jim byli zadrženy. Nejen, že Zelenský vede svou válku se zbraněmi, municí, vojenskou technikou a spoustou peněz od spolkové vlády, ale německý kancléř Scholz, ministr Habeck a Lindner mu mezitím dali přes 1 miliardu eur na údajnou rekonstrukci. 1 miliarda eur. Ale pro důchodce v Německu, pro chudé, pro děti, tyto tři činitelé vládnoucí a jejich sešlá vládní koalice prý nemají peníze. Obnova země zničené válkou je jistě vznešený cíl. Na to by neměly být dva názory, ale je absurdní dávat peníze v tak velkém rozsahu, zatímco konflikt ještě neskončil a nikdo neví, jak vlastně celý ten konflikt nakonec dopadne. Ukrajinský pašerák byl nedávno propuštěn z vězení a pašovaní migranti si pak roztrhali doklady totožnosti. V Sasku zastavila policie pašerácké vozidlo. Pašerákem byl Ukrajinec, který byl nedávno propuštěn z vězení. V autě se nacházelo 15 sociálních migrantů, kteří si kvůli utajení totožnosti roztrhali občanské průkazy. Obchod s pašováním migrantů je stále extrémně výnosný. Ukrajinský pašerák byl loni v únoru odsouzen k 15 měsícům vězení. Před 3 týdny byl propuštěn z nápravného zařízení v Kemptenu. Jakmile byl venku, obnovil svůj pašerácký obchod a okamžitě byl podroben policejní kontrole poblíž Dipoldiswalde, které leží v Sasku. Vezl 15 ekonomických migrantů, pravděpodobně z Turecka. Ti roztrhali své identifikační doklady, aby zakryli vlastní identitu, jak uvádí mainstreamový deník Die Bild. Toto chování se již dávno stalo rozšířenou taktikou v řadách ekonomických a sociálních migrantů. V přijímacích střediscích se zvláště rádi vydávají za údajné Syřany nebo za nezletilé údajné uprchlíky bez doprovodu. A to i v případě, že je na první pohled zřejmé, že sebepodepsaný takzvaný uprchlík bez doprovodu je starý minimálně 25 let nebo i starší. Pašerákům a samozvaným námořním záchranářům, kteří s nimi pracují, jde biznis skvěle. Převážně mladí, silní a zdatní muži z Afriky a Asie platí za eskortu do Evropské unie a zejména do Germany v průměru 5 až 7,5 tisíce amerických dolarů. Zde si lehnou do sociální houpací sítě a dostávají komplexní finanční a především lékařskou péči, která je ve vztahu k jejím domovským zemím štědrá. Investice, tak říkajíc cestovní náklady, se vrátí během několika měsíců. Kritika tohoto obchodu, který je ziskový pro všechny zúčastněné, je však odsuzována. Nikdo si tento biznis nechce nechat vzít. A nyní se podíváme do Švédska, protože Švédové spolu se zbraněmi dodávali ozbrojeným silám Ukrajiny humanitární pomoc v podobě konzerv se schnilými sleděmi. Takové jídlo se nazývá surströmming a ve Švédsku je považováno za národní pochoutku. Ukrajinci jej však neocenili. Pod nechválně známým slovem surströmming, švédsky sur kyselý, ströming sleď, se skrývá švédská delikatesa, fermentovaný sleď z Baltského moře. Jedná se v podstatě o kvašenou rybu slané chuti a hodně silného zápachu. Surströmming se vyrábí především v menších rodinných podnicích v severním Švédsku, na pobřeží známém jako Höga Kusten.
Tradice výroby této pochoutky sahá až do 16. století, kdy v důsledku válek došlo v zemi k nedostatku solí. Obyvatelstvo tak bylo nuceno při tradiční konzervační metodě solením používat méně soli než dosud, což při naložení sledí způsobilo spuštění procesu kvašení. Dlouhá trvanlivost takto naložených sledí je důvodem, proč se surströmming společně s hrachovou polévkou stal tradičním jídlem. Například právě vojáků. Kvůli plynům nalézajícím se v konzervě například některé aerolinky odmítají surströmming přepravovat. Konzervy by totiž pod tlakem mohly explodovat a sledě svým neprávě příjemným zápachem poškodit zavazadla. Právě proto se také pochoutka tradičně konzumuje venku nebo v garáži a konzerva se musí otevřít velmi opatrně, aby nevybuchla. Někteří nájemníci bytů ve Švédsku mají dokonce v nájemní smlouvě, že doma se nesmí tato delikatesa vůbec konzumovat. Skotský premiér pákistánského původu Humza Yousaf chce přesídlit do Evropy 1 000 000 Palestinců. Skotský premiér Humza Yousaf ze socialistické skotské národní strany SNP, narozený v Pákistánu, požaduje, aby se Evropa zavázala přijmout 1 000 000 Palestinců z pásma Gazy. Egypt a Jordánsko odmítají otevřít své hranice dalším uprchlíkům z palestinských území. Egyptská vláda opakovaně vyjádřila svůj hněv nad tlakem Evropanů na Egypt, aby otevřeli hranice do pásma Gazy a přijali Palestince z Gazy. Egyptská vláda tvrdí, že přijetí stovek tisíc lidí z pásma Gazy by způsobilo problémy. Ohrozili by vnitřní bezpečnost Egypta. Egypt je navíc již nyní pod velkým ekonomickým tlakem. Faktem je, že islamističtí extremisté opakovaně přicházeli do země z pásma Gazy a páchali teroristické činy na severozápadně Sinaje, a to tak, že Egypt dokonce musel nasadit armádu. Egypt proto zajistil hranici s Gazou betonovou zdí. Pokud Evropané skutečně chtějí dostat Palestince z pásma Gazy, pak by měli uprchlíky přijmout sami. To zní naštvaně a vyzývavě z Káhiry. A hned takové hlasy přicházejí z Evropy. Jak mimo jiné uvedl Young Freedom, skotský premiér Humza Yousaf, narozený v Pákistánu ze socialistické skotské národní strany SNP, vyzývá Evropu, aby přijala 1 000 000 Palestinců z pásma Gazy. Evropa by se měla zavázat, že přijme Palestince, protože jsou vysídlenými osobami. A nyní do USA. Pentagon posílá do Izraele desítky tisíc 155 mm dělostřeleckých granátů. Měla je dostat Ukrajina. Pentagon nedaruje Zelenskému desítky tisíc 155 mm dělostřeleckých granátů, jak bylo původně plánováno, ale pošle je do Izraele. Pentagon plánuje dát Izraeli desítky tisíc 155 mm dělostřeleckých granátů, které by ve skutečnosti směřovaly na Ukrajinu, jak uvádí Axios. To potvrzuje Zelenského obavy, že Spojené státy jsou v procesu snižování pomoci Ukrajině ve prospěch Izraele. Zdá se, že to potvrzují nové informace od 3 izraelských představitelů. Podle zdrojů Axios, izraelské IDF a izraelského ministerstva obrany informovali Spojené státy, že naléhavě potřebují dělostřelecké granáty. To má připravit plánovanou pozemní invazi do pásma Gazy a možnou eskalaci války prostřednictvím angažmá Hezbolláhu na hranici mezi Izraelem a Libanonem. Axios dále uvádí, že američtí představitelé navrhli, že přesměrování granátů z Ukrajiny do Izraele by nemělo žádný bezprostřední dopad na schopnost Ukrajiny bojovat s ruskými jednotkami. Méně jasné je, zda by dodávky americké armády na Ukrajinu mohly být omezeny, pokud by se válka mezi Izraelem a Hamásem stala širším regionálním konfliktem
ale Pentagon ve čtvrtek tyto obavy bagatelizoval. Jsme přesvědčeni, že dokážeme podpořit Ukrajinu i Izrael s jejich obrannými potřebami, řekl novinářům brigádní generál Patrick Ryder, mluvčí Pentagonu. Pojďme číst mezi řádky a žádné překvapení to pro nás nebude. Munice určená pro Ukrajinu byla součástí amerického skladiště zbraní uložené v Izraeli na základě dohody mezi oběma zeměmi. Do skladišť zbraní má přístup pouze personál americké armády. Podle dohody však Izrael může munici použít v krátkodobém válečném scénáři, a to se souhlasem USA. Bývalý německý ministr vnitra za SPD Otto Schily kritizuje v Německu politiku masové imigrace. Jasná slova bývalého ministra vnitra Otto Schillyho. Domnívá se, že tvůrci základního zákona v té době neměli ani ponětí o možné masové islámské imigraci. Jak je tomu dnes? V té době se o azylové legislativě uvažovalo jako o jednotlivých případech. Bývalý ministr vnitra za SPD, tedy sociální demokraty, Otto Schily, kterému je nyní 91 let, ve vysílání Sandry Maischbergové poukázal na to, že autoři základního zákona při navrhování azylových zákonů nevycházeli ze základních lidských myšlenek a postojů. Tehdy by si nikdo nepředstavoval tak masovou migraci jako dnes. To jste si tenkrát neuměli ani představit. Ostře kritizuje současnou migrační a azylovou politiku spolkové vlády. S touto kritikou není sám. Stále více prominentních politiků, novinářů a historiků dochází k závěru, že v migrační a azylové politice se v posledních letech stalo mnoho chyb. Jako chybu vidí migrační politiku posledních let i Henry Kissinger. Helmut Schmidt také krátce před svou smrtí varoval Maischbergerovou, že masová imigrace se ze zemí s islámskou kulturou je obrovskou chybou. A v Německu ještě zůstanem. Zelená transformace v Německu. Malé a střední podniky jsou v existenční krizi. KFV nyní jasně chápe, na co si BDI a Sdružení malých a středních podniků dlouhodobě stěžují. Že malé a střední podniky v Německu jsou v existenční krizi. Polovina investičních projektů v letošním roce je buď odložena, nebo úplně zrušena. K prezentaci panelu pro malé a střední podniky hlavním ekonomem KFV Köhler Gabe, výkonný ředitel parlamentního klubu AFD a člen hospodářského výboru Enrico Coming uvedl. KFV nyní jasně chápe, na co si BDI a Sdružení malých a středních podniků dlouhodobě stěžují, že malé a střední podniky v Německu jsou v existenční krizi. Polovina investičních projektů v letošním roce bude buď odložena, nebo úplně vypuštěna. Růst nákladů kvůli explozi cen energií, dražší materiály a růst mest způsobují kolaps ziskovosti, zejména u malých společností. Začarovaný kruh vysokých daní a cel, stále větší byrokracie, ničivé energetické politiky a nedostatku kvalifikovaných pracovníků je třeba konečně prolomit. Poslanecký klub AFD vyzývá k ukončení ideologicky motivovaného experimentu sociálně-ekologické transformace a okamžitému zahájení návratu k sociálně tržnímu hospodářství. Středně velké podniky potřebují zásadu důslednosti v hospodářské politice a ne stále nová byrokratická monstra z dílny spolkové vlády. Poškození plynovodu mezi Estonskem a Finskem podle finských úřadů pravděpodobně způsobila kotva čínské nákladní lodi. Nyní chtějí spolupracovat s Čínou na dalším vyšetřování. Podle finských úřadů byla škoda na plynovodu Baltic Connector mezi Estonskem a Finskem pravděpodobně způsobena kotvou čínské nákladní lodi New Polar Bear. Policie uvedla, že byla nalezena kotva a zveřejnila také fotografie
podezřelých stop z kotvy na mořském dně. Podle informací se kotva pravděpodobně srazila s potrubím. Vyšetřovatelé tvrdí, že nadále vyšetřují, zda škoda nebyla způsobena úmyslně a spolupracují s čínskými úřady. Čínské ministerstvo zahraničí uvedlo, že doufá, že příslušné strany budou dodržovat zásady objektivity, spravedlnosti, nestrannosti a profesionality, aby co nejdříve zjistili pravdu. Čína udržuje kontakt s Finskem a dalšími stranami a je připravena nabídnout nezbytnou podporu v souladu s mezinárodním právem, jak píše německý mainstreamový Tagesschau. Loď se nyní nachází v ruských vodách. Nákladní loď plující pod vlajkou Hongkongu v době incidentu oblastí zřejmě proplouvala, jak uvedli finští vyšetřovatelé. Policie se pokusila kontaktovat kapitána lodi, ale nedostala žádnou odpověď. Vyšetřovatelé také nebyli schopni prozkoumat nákladní loď, protože je nyní v ruských vodách, zřejmě na cestě zpět do Číny. Finská policie však uvedla, že existují zprávy o pozorováních, že kotva na levé přídi nového ledního medvěda, jak se tato loď v překladu jmenuje, zřejmě chybí. Vyšetřovatelé již spojili nového ledního medvěda s pátečním incidentem. Pohyby lodi byly v souladu s časem a místem poškození potrubí, jak uvedli. Opravy prý potrvají minimálně 5 měsíců. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě už vše. Já vám moc krát děkuji za pozornost a budu se těšit s vámi v pátek opět naslyšenou.